Co si představíte, když se řekne Čína? Řady paneláků jako z dystopického filmu? Všude doslova miliardu lidí? Hypermoderní velkoměsta? Nebo třeba velkou čínskou zeď? Ať už se vám asociuje cokoliv, myslím, že se shodneme na tom, že Čína nemá v západním světě zrovna nejlepší pověst. Mass detention centers in remote parts of China. 3 weeks into lockdown, some here in Shanghai. China after several military close calls. Čína pro mě vždycky byla jakousi zemí zahalenou tajemstvím a nikdy jsem moc nevěděl, co si o ní myslet. Proto, když se mi minulý rok naskytla možnost se sem v rámci pracovní cesty na 3 týdny vydat, tak jsem věděl, že to je konečně možnost tuhle zemi poznat. Jelikož jsem toho už ale navštívil a viděl celkem dost, většina destinací mě už jen tak něčím extrémně nepřekvapí. To, co jsem zažil tady, bylo ale tak vzdálený všemu, co jsem znal, že můžu už teď říct, že Čína byla jedna z nejunikátnějších zemí, jakou jsem kdy poznal. Vydejte se na tohle 3týdenní putování se mnou a možná uvidíte Čínu tak, jak jste ji předtím neznali. Takže dneska máme 5. května a i když vyrážíme do Číny až za měsíc a půl, tak cesta začíná už teď, protože právě musíme vyrazit na čínskou ambasádu, vyřídit si víza. Snad dostaneme razítko do pasu. Takže cesta do Číny právě začíná. Tak jo, a mám svůj pas, ve kterém je čínské vízum, takže můžu vstoupit do Číny. A to je neuvěřitelný, ale v podstatě za chvíli už to budou 2 nebo 3 týdny a budu tam. Takže vidíme se na letišti. No a zdravím vás asi o 2 týdny později a je to tady den D, jak můžete vidět, jsem na letišti. No a asi za nějakých 19 hodin od teď bychom měli přistávat v Číně v Guangzhou. Takže vyrážíme na tuhle hodně zajímavou dobrodružnou cestu. Tak jo, tak jsme tady na nějaký přestupní stanici, musíme dojet ještě pár zastávek, ale to je, já mám pocit, že tady vypadá skoro jako v Praze. Tady je to samej Číňan. Kde je východ a... Guangzhou, o něm Číňani říkají, že to není úplně malý městečko, takže to asi už něco znamená, protože bydlí tady asi 20 milionů lidí. A tady nám vlastně začíná celý 3týdenní putování po Číně, za který se dostaneme do všech možných koutů Číny. No a první dojmy jsou, že je tady pěkný vedro, asi 35 stupňů, hodně Číňanů. No a jsem zvědavý, co nám tady tenhle pobyt přinese. Takže bude to hodně intenzivní, spoustu zážitků zažijeme a vydejte se poznávat Čínu se mnou. Takže tohle je den první, můžeme jít na to. V Guangzhou jsme měli hlavně business meetingy, ale stihli jsme se i trochu podívat po městě. Takže tohle je stará Čína a tohle je nová Čína. A tak to prosím pěkně může vypadat čínský oběd v Guangzhou. Jako to, co na tom miluju, na těch tý čínský kuchyni, obecně na Tajvanu to mají, jsou tyhle otoční stoly, člověk se dostane jakýmukoliv jídlu, nemusí se natahovat přes celý stůl, no a prostě všechno z tohohle je úplně jako mega dobrý. Večer jsme se zase vydali ke kantonský věži a tentokrát jsme vyjeli výtahem až nahoru. Tak jo, přátelé, a jsme 450 metrů nad zemí. Na terase otevření, která ještě dodedávna držela Guinnessův rekord za nejvyšší otevřenou terasu na světě, později překonala šangajská věž. No a jako odsud člověk vidí, jak je to Guangzhou prostě naprosto enormní. To je právě 3:30 a my vyrážíme na letiště. Nevím jak vy, ale já jsem teda ještě v životě neletěl aerolinkou booking.com.
vás zdravím ze srdce Šanghaje, největšího čínského města, bydlí tady přes 27 milionů lidí. No a akorát jsem na hlavní třídě, která se jmenuje Nanjing Road, a jako těch Číňanů je tady opravdu hodně, takže tak jako je to ještě jiný level než Guangzhou, takže pojďme se společně podívat, co všechno tady v té Šanghaji můžeme najít. No a tohle, přátelé, je asi vůbec ten nejikoničtější pohled na celou Šanghaj. Tohle to je vlastně řeka, která odděluje tu starou Šanghaj od té nový. Tam na tom protějším břehu jsou všechny ty nejmodernější mrakodrapy, tahle slavná věž s koulí nahoře. A za nějakých tak 30-40 minut, až se setmí, tak by měla začít nějaká světelná show, že vlastně všechny ty baráky budou rozsvícený. Večerní život jel v Šanghaji naplno. Milion stánků s jídlem, reklamní billboardy, osvětlený mrakodrapy a s místní policií se mi povedlo nějak domluvit nad rámec mýho povolení na dron, že můžu vyletět nad městem. A tak jsem natočil tyhle neuvěřitelné záběry noční Šanghaje. Já vás zdravím z dopolední Šanghaje. Potřebujeme zařídit temporary driving license, což je něco jako mezinárodní prostě řidičák, akorát to tady právě v Číně neuznávají a chtějí čínský řidičák. Už jsme asi půl hodinu jeli do nějakého překladatelského centra, kde nám to museli oficiálně přeložit pas a řidičák do čínštiny, a teď musíme jít asi hodinu do nějaký jako trafik policie, kde by nám to snad měli dát, ale jako nevypadá to úplně nejjednodušeji. Tak jo, už jsme se dostali do fáze, kdy normálně skoro máme řidičák, ale teď poslední krok je se podívat na tohle roztáhlý video půl hodiny, který je bez zvuku s čínskýma titulkama, a musím tady sedět přímo prostě proti tomu půl hodiny, přesto vlak nejede a je úplně jedno, co tady člověk dělá, jestli se kouká do telefonu nebo ne, ale prostě musí se na to podívat, tak jo. Takže to je poslední fáze a pak už snad budeme mít řidičák. Nevím, jestli jste to tušili, ale v Šanghaji se nachází největší metro na světě. Konkrétně má neuvěřitelných 831 km a denně s ním jede přes 13 milionů lidí. Pro ilustraci, takhle vypadá mapa metra. Při vstupu do jakýkoliv zastávky máte bezpečnostní kontrolu, něco jako na letišti, no a pak už jdete přímo k nástupišti. Co mě překvapilo, tak ve většině případů metro není vůbec tak narvaný, jak bych si to v Číně představoval, a občas si člověk může i sednout. Další ukázka toho, že Čína je hodně jako pokročila, ale člověk se tady jako neobejde bez technologií, třeba i v restauraci. Musíte naskenovat menu přes WeChat, je to sice jenom v čínštině, jedině takhle se dá vybrat. Po dvou dnech jsme se Šanghají rozloučili a vyrazili na sever Číny, do města Jinzhou. Jak už jsem totiž na začátku zmiňoval, jsme tady z větší části pracovně. No a v Jinzhou jsme měli na programu několik business meetingů s různými partnery v oblasti hudebních nástrojů, návštěvu továren a hledání nových produktů. Přátelé, já vás zdravím z malý čínský vesnice. Tohle se jmenuje Jinzhou a je to totální díra, o který v životě nikdo neslyšel. Má to jenom asi 2 miliony obyvatel, takže opravdu na čínský poměry to je totální dědina. No a tady můžete vidět nějaký vesnický mrakodrapy, pár aut a Číňanů.
Han Charlie. Oh. I thought it. Yeah. So cold. This is it. Okay. Me. Hi. Počkej, co to je za blbost? Počkej, on píše, že čeká na výtah. On normálně nastupuje do výtahu teď. Pojď. Počkej, ale jak ví, do jakého patra chce je? Počkej, on tady odletl. Jdeme za ním. Ahoj. A kam jdeš? Prý právě přijel robot a přivezl nám vodu. Dobrý den. Dobrý den. Super. Děkujeme. Díky. Nastanou. Tak zatím. Zatím, robote, ahoj. Dobré ráno před vlakovým nádraží v Jinzhou. Dneska si vyzkoušíme, jaký to je cestovat čínským rychlovlakem v druhý třídě do Pekingu. Jako vypadá to tady spíš jak někde na letišti. Tamhle to. 8.21, vlak G3504, to je naše. Tak jo, ohlášený příjezd je už asi za 3 minuty jenom a jako jediný nečíňaní na tomhle celém nádraží, respektive asi bych řekl v celém tomhle městě, tady čekáme. No a bude to boj, protože to zastavuje tady jen na 2 minuty a čínský vlaky jsou celkem přesný. Takže musíme tam narovat nějak naše kufry do druhé třídy, což asi nebude vůbec jednoduchý tady s místníma Číňanama. No přátelé, jako čínský rychlovlak druhá třída naprosto na pohodu. Jedeme už asi 300 km za hodinu. Tady je extra legroom, stoleček, zásuvka, čňaní, jak zvlášť jako neřvou, nic nedělají. Takže já bych řekl, že je fakt super. Za 2,5 hoďky budeme v Pekingu. No a jediný, co není super, že tam je zrovna bude dneska 40 stupňů. Vůbec nejteplejší den na příští týden, takže vybrali jsme si fakt dobrý den na Peking. No nic, takže vidíme se v Pekingu. Zdravím vás už přímo ze srdce Pekingu. Tohle to za mnou je Národní divadlo. Číňani si to umějí postavit fakt speciálně. Je to uprostřed nějakého umělého jezera. No a Peking, to je vlastně za prvý hlavní město Číny. Je to druhý největší město čínský po Šanghaji. No a my akorát teďka tady jdeme to vlastně prozkoumat, jak tady vypadá. Uvidíme, co tady Peking může nabídnout. Málo kamer nějak, asi jenom tak 50 na tom jednom sloupu a už si na nás posvítili. Brzo ráno jsme vyrazili prozkoumat jeden z nejzajímavějších fenoménů v Pekingu, a to ranní cvičení v parku Temple of Heaven. Tak jo, právě 6 hodin ráno a důvod, proč jsme takhle brzo venku, je, že jsme akorát v parku Temple of Heaven, což je takový obrovský park, a ten je populární jednak proto, že je tady takový nádherný chrám, ale hlavně proto, že spousta Číňanů tady každý den chodí velice brzo ráno cvičit. Hrajou tady badminton, tai chi, prostě cvičej na nějakých prolejzačá, prostě občas takový neuvěřitelný cviky, hlavně na to, že těm lidem je často třeba 70-80, takže jdeme se na to podívat a zkusit objevit nějaký tyhle místa v tom parku.
teď na pár hodin opouštíme Peking a vyrážíme na vůbec asi nejslavnější místo spojované s Čínou, a to je Velká čínská zeď, jeden ze 7 divů světa. No a od Pekingu vlastně se můžete dostat na několik bodů, kde můžete přistoupit k té čínské zdi, a my vyrážíme na jeden, který se jmenuje Mutaniu, a ten je asi 70 km od Pekingu, mělo by to trvat nějak hoďku a půl. My jsme si zařídili nějaký privátní transport někde na internetu, takže tam je to časově velice efektivní. No, takže teď míříme opouštíme pomalu Peking, no a za nějakou chvíli bychom tam měli být. Takže první krok k tomu se dostat na čínskou zeď je vyjet tady touhle lanovkou. Mám pocit, jako kdybych jel lyžovat někam. Přátelé, je to neskutečný, ale zdravím vás na jednom ze 7 divů světa. Právě jsem na Velký čínský zdi. Je to vůbec nejdelší lidma postavená struktura, stavba na celém světě za celou historii. Táhne se mnoho tisíc kilometrů. No a my jsme zrovna v takové části, kde není tolik lidí, není až tak populární, takže takhle tady můžu procházet úplně sám. No a jdeme prozkoumávat. Let's go! A aktuálně jsme vystoupali vůbec na nejvyšší možný bod, kam se dá dojít tady, na takovou věž, která, odkud už je vidět, ta část čínský zdi, která vůbec není zrekonstruovaná, takže je celá zarostlá džunglí. No ale byl to fakt náročný výstup, ty schody byly strašně strmý, takže proto sem nakonec už vůbec nikdo nedojde skoro, takže jsme tady vlastně sami. Ale je tady jeden mýtus, kterýmu spousta lidí věří, a to je to, že se říká, že čínská zeď je věc, kterou je možný vidět i z vesmíru, což pravda bohužel není, ale spousta lidí to i tak říká. Ale tak či tak je to prostě vůbec největší stavba na světě. Cestu dolů máme trochu zajímavější, protože nejedem lanovkou, ale udělali tady speciální bobovou dráhu. Já bobový dráhy miluju, takže let's go. Akorát teda Číňanů je tady fakt hodně a vypadá, že moc na tom neumějí jezdit, takže to asi budou pěkně brzdit. No nic, let's go. Po Pekingu následovala další kapitola čínského putování. Tentokrát jsme se přesunuli 3 hodiny letadlem do střední Číny, konkrétně do města Chengdu v provincii Sichuan. A vítejte v Chengdu, v hlavním městě provincie Sichuan. Do tohohle místa jsem se chtěl už strašně dlouho podívat a je to neuvěřitelný být konečně tady. No a Sichuan je vlastně jedna pouze ze 3 provincií v Číně a vlastně jediný místo na světě, kde stále žijou velký pandy, protože oni jsou kriticky ohrožený, a tady přímo v Chengdu se nachází i speciální institut pro výzkum pand a právě pro jejich ochranu. Takže to je naprosto unikátní místo, kam se určitě vydáme, a máme tady 4 dny, takže jdeme prozkoumat, co všechno Chengdu a Sichuan má nabídnout. Kromě moderních částí města se tady nachází spousta nádherných buddhistických chrámů. Tenhle je asi ten nejslavnější, jmenuje se chrám Wenchu a jeho historie sahá až 1400 let zpět. Thank you.
Možná si říkáte, proč stojím před billboardem, ale tohle to není obyčejný billboard. Je to speciální 3D billboard. Jsou tam takový obrázky, prostě animace, který totálně vypadá jako 3D, že prostě ty obrazy vystupujou z té budovy a jsou jako kdyby fakt se tady vznášely. Je to něco naprosto neskutečného. Když je člověk v Chengdu, tak je až skoro povinnost navštívit unikátní pandí institut. No po příchodu jsem zjistil, že jsme asi nebyli jediný, koho to napadlo. A přišlo mi, že tady je tak půlka celého Chengdu. No ale pokud jste si mysleli, že tenhle pandí institut bude bez Číňanů, tak to bohužel není pravda. Opravdu mám pocit, že celý Chengdu přišlo na pandy. Je těch tady, ta ne panda, ale Číňanů je tady asi miliarda. No, takže je to intenzivní, ale už jsem viděl dvě pandy, takže to už je velký úspěch. Takhle, přátelé, to vypadá v pandím institutu. Pro jistotu říkám, to kolem mě to nejsou pandy, to jsou Číňani tady na návštěvě. Pandy jsou tady někde a vypadá, že tam je nějaká panda. Tohle všechno je bambus pro pandy, který tady roste. A bambus je vůbec nejrychleji rostoucí rostlina na světě. Myslím, že je to se říká tak, že jeden metr bambusu vyroste za jeden den. Takovej pro tip, až někdy budete v Chengdu a půjdete sem do pandího institutu, tak vám doporučuji nejít přes South Gate, ale přes West Gate, protože tady jsme teďka směrem blízko u toho západního východu, jeho vstupu, a oproti tomu jižnímu. Tady absolutně nikdo není, tyhle. Všichni miliarda Číňanů zmizeli. Tady zrovna tohle je bambusová věž, která je bohužel aktuálně zavřena. A my jdeme teď do měsíčního údolí a potom směrem na West Exit. Po denní dávce roztomilosti od dovádějících pand jsme se vrátili zpátky do centra, pomalu se začalo stmívat a tak jsme vyrazili do jedné z populárních čtvrtí, kde to vždycky v noci žije. Okay.
všechno v pořádku. Je to neuvěřitelný, ale po hodinách a dnech non-stop snažení se nám konečně povedlo získat pronajatý auto a můžeme řídit, ale nebylo to vůbec jednoduchý. Víte, v Číně totiž není úplně jednoduchý půjčit si auto, protože se mysleli, že to bude jako kdekoliv jinde na světě. Prostě zarezervujeme online, vezmeme a jedeme, ale v Číně není nic jednoduchý a stejně to platí právě i o auta, takže jsme v první řadě zjistili, že pro auto, abychom si ho mohli půjčit, nefunguje žádnej náš řidičák český ani mezinárodní řidičák. Pokud člověk chce si půjčit auto, musí mít prostě hol čínský řidičský průkaz. A existuje tady jedna věc, která se jmenuje dočasné řidičské povolení, který si právě jako turisti, zahraniční lidi můžou zařídit, platí to asi 3 měsíce a potom by se mělo dát v pohodě řídit. Takže kvůli tomu jsme strávili asi půl dne v Šanghaji, kdy jsme jezdili nejdřív do překladatelského centra, aby nám přeložili naše dokumenty, potom na nějakou speciální obří policejní stanici, tam se to všechno zařídili, dostali jsme čínský průkaz, no a mysleli jsme si, že máme vyhráno. No ale potom, když přišlo k samotnému nějakému rezervování toho auta, tak to nastal ten samotný problém, protože přes žádný aplikace to nefungovalo, v životě o tom dočasným řidičáku neslyšeli, takže říkali, že to v životě nebude fungovat, že potřebuje čínský řidičák, takže jsme mysleli, že je konec. Potom jsme našli nějakou půjčovnu, která by akceptovala náš řidičský průkaz, ale zase byl problém v tom, že naše víza byly platné pouze 20 dní, protože logicky jsme tady 20 dní, tak proč by měli být platný delší dobu, ale oni chtěli, aby byli platní aspoň ještě 2 měsíce. Takže s řidičákem, ale bez víz jsme se taky nemohli půjčit. Potom jsme prostě našli ještě jinou půjčovnu, tady po Chengdu jsme různě prostě chodili do nějaký garáže, jsme našli nějakou půjčovnu a tam zase nám řekli, že by nám vzali jak ten řidičák, tak ty víza, ale byl problém, že tam nešlo jak zaplatit, protože neměli žádný na bankovní kartu, tu prostě ani na peníze hotovost, ale šlo to zaplatit pouze těma čínskýma aplikacemi jako WePay nebo Alipay, takže opět jsme skončili. No a potom asi jsme našli pátou půjčovnu, která by nám dokonce i auto půjčila, no problém, ale žádný auto neměli. No ale potom jeden známý z hotelu, kde jsme tady v Chengdu bydleli, tak nakonec se mu povedlo sehnat nějakou půjčovnu, kde to vypadalo nadějně, že všechno může vyjít. No a dneska ráno fakt nějaký člověk přijal s autem, dal nám klíčky a můžeme jet. Takže tohle jenom ukazuje to, že fakt v Číně není jednoduchý vůbec nic a máme unikátní příležitost jako jedni z hodně mála cizinců se projet takhle vlastním autem po Číně, protože přes všechny tyhle peripetie moc lidí asi nechce je podstupovat, takže opravdu jsme jedni z mála, který takhle si řídí vlastní auto. Takže jdeme toho využít a míříme aktuálně do nějaký tibetský prefektury Sichuanu, kde už by měly být nějaký hory, nějaký chrámy, no prostě uvidíme, takže ještě to bude trvat asi, nevím, 2-3 hodinky, než tam dorazíme, no a uvidíme, jak to tam bude vypadat, ale už před sebou vidím nějaký moc pěkný hory. Tady už jsou všechny nápisy jenom v tibetštině. Oh. A niao. A. Sangsha. Oh, OK. Tak počkej, ochutnáme třešeň. Tak já chci tyhle třešně a ještě tyhle kousek. Tyhle? A počkej, ještě trochu. OK. No. Oh. No. A máme třešně, takhle se nakupuje v Číně. Jako teď po tom, co jsme 10 dní strávili v mega velkých městech, který měli tak 10-20 milionů, tak jako se mi ani nechce věřit, že jsem v Číně, protože tady jsme v téhle už totální přírodě, v tomhle údolí. Nikdo tady absolutně není, žádný Číňani. A tamhle nahoře je tenhle nádherný vodopád. A to je prostě neuvěřitelný, tenhle kontrast. Takže jedeme dál někam na konec cesty, tady teče řeka krásná a uvidíme, kam dojedeme.
Právě jsme se dostali do nějaký speciální tibetské vesnice, protože jak jsme v tom tibetském regionu, tak jich je tady fakt hodně. A tahle zrovna dneska to bylo fakt zajímavý, protože vlastně dneska a zítra je celočínský, něco na mě troubí, celočínský svátek národní, a proto tady něco oslavovali, spousta Tibetanů tady tancovalo a bylo to zajímavý. Takovým krátkým dvoudenním výletu tady do tibetských prefektur Sichuanu se už vracíme zpátky do Chengdu. No a zítra se uvidíme na letišti, protože vyrážíme do provincie Qinghai. Dobré ráno, tady z letiště v Chengdu. Teďka vyrážíme na naši asi vůbec nejdelší část celého putování po Číně, a to je provincie Qinghai, což je jedna z největších provincií celé Číny, má asi 800 000 km čtverečních, no zároveň tam bydlí jenom něco přes 3 miliony lidí. Takže tam strávíme následujících 6 dní, dostaneme se asi už do nějakých větších pustin, výška by tam měla být okolo 3000 metrů nad mořem průměrně, no takže vyrážíme. Let bude trvat asi hodinku a jsem zvědavej teda, co tahle úplně odlišná část Číny přinese. No, přátelé, koukejte na to, už tady jedeme přes provincii Qinghai. No a hned tady jsme objevili tenhle tibetský neuvěřitelný chrám na vrcholu kopce, celý ze zlata. A no, já nevím, jestli je ze zlata, ale aktuálně se nacházíme na náhorní plošině a jsme ve výšce 3,5 tisíc metrů nad mořem, takže už jako je to cejtit na těch plicích, že se nedejchá úplně ideálně. No a tady fakt už je vidět, že to je takový tibetský region, protože všechny věci, nápisy jsou v tibetštině, jsou tady tyhle tibetský chrámy, tyhle tibetský vlajky, které se znají právě jako třeba z oblasti Himalájí a tak. V Číně mají opravdu jako jednu věc kuriózní, a to, že na všech nápojích mají takhle tuhle folii, ale vůbec je nenapadlo, že by to někdo někdy chtěl otevřít, protože to není jako u nás, že máme jeden delší konec, za který zatáhneme a normálně se to otevře, ale prostě to je všude stejný a za žádnou cenu se to nedá otevřít. Tady to zkouším už prostě strašně dlouho a žádný progres a vůbec nevím, co mám dělat. Asi si nedám ten pomerančový džus, no.
Takže právě tady tlačím nejvyšší točící buddhistický kolo na světě podle Guinnessovy knihy rekordů. Není to vůbec jednoduchý, ale je dobrý, a to asi 26 metrů. Tohleto je žlutá řeka, jedna ze tří nejdelších řek v Číně a vlastně i na světě. A všechny ty tři řeky pramení právě tady v provincii Qinghai. Za mnou můžete vidět tyhle neskutečný červený hory. Vypadá to, já nevím, připomíná mi to nějakou Arizonu nebo Utah. V životě bych neřekl, tohle nemám vůbec spojený s Čínou. Vždycky jsem si představoval, že tady jsou jenom ty velkoměsta Šanghaj, Guangzhou, Peking a tak dále, ale tohle fakt jako bych nečekal. A řeka má opravdu takovou žlutohnědou barvu, skoro jako můj tibetský šátek. A tam někde v horách, tam tím směrem, kam se taky vydáme, tam by právě měl být ten pramen. My jsme se přesunuli zase o pár kilometrů dál a jsme teď v malém tibetském městečku Tongren a tady se nachází takový obrovský chrámový komplex, vlastně buddhisticko-taoistický chrám. V tomhle areálu žije třeba 3000 mnichů nebo možná i víc, který tady fakt permanentně celý život žijou. No, takže je to obrovský kontrast ještě oproti včerejšku, kdy jsme byli v Chengdu, a teď jsme tady v těchto tibetských oblastech. Přátelé, já vás zdravím z jedný asi z největších děr, s který jsem se kdy ozýval. Tohle se jmenuje Zeku a je to na náhorní plošině v provincii Qinghai. Jsme ve výšce 3700 metrů nad mořem a když se podíváte kolem mě, tak asi chápete, proč říkám, že jsem v absolutně totální díře, totálním čínským zapadákově. Tohle je prostě městečko Zeku. Takže podle mě tady v životě žádný cizinec nepřišel a třeba když jsme tady, my jsme neměli nic zabukovaného, jsme sem přijeli, našli jsme nějaký hotel, přišli jsme tam, samozřejmě nikdo neumí anglicky, to je ani v Šanghaji, ale jsme se chtěli začekovat doklady, tak jsme jim dali pas a oni v životě neviděli pas, prostě koukali se na to, vůbec nechápali, co to je, pak nám překvapivě říkali, že chtějí občanku, tak jsem jim musel vysvětlit, že my nejsme Číňani, žádnou občanku nemáme a máme pouze pas, takže jo, taková jistá kulturní specifika. Tohle už je trochu jiná Čína, než jak ji možná můžete znát. No, takže noc ve 3700 metrů nad mořem. Není to úplně lahůdka,
protože cítit, že ten vzduch je o dost řidší a dechá se celkem blbě a i ten spánek není úplně dobrý, ale pořád to není. Jednou jsem totiž spal někde v Bolívii na horní plošině altiplánu ve výšce 4,5 tisíc metrů nad mořem, to byl ještě úplně jiný level. No a teďka jsme se tady dostali do nějaký tibetský vesničky, tady normálně lidi bydlej a je to fakt pěkný. Tak já přidal jsem se tady k základnímu tibetskému rituálu a to je tady tohle obcházení po směru hodinových ručiček kolem chrámu a tady s těma dle točícíma kovovejma s válcema, kde jsou vyobrazený různý tibetský symboly. Spousta lidí to tady takhle obchází pořád do kolečka a tohle je prostě už ten pravej Tibet. Z tibetského chrámu jsme pokračovali dál a krajina se postupně začala měnit. Ze zelených hor a kopců jsme se dostali do jednoho kaňonu, který mi úplně připomínal podobné skály, které můžete najít třeba v Americe. Tady projíždíme nějakým průsmykem a právě jsme překonali 4200 metrů, že 4250 skoro. Naposledy jsem byl vejš, myslím někde v Ekvádoru, protože minulý rok v Pákistánu jsme byli nějak 4200, ale tohle je teda novej rekord. Když už jsme vyjeli tak vysoko, tak jsme se rozhodli, že zkusíme vylíz na jeden kopec u cesty, abychom tak překonali hranici aspoň 4300 metrů nad mořem. A tamhle někde už je vrchol. No tak jo, a jsme tady, 4300 metrový kopeček. Takže je to vejška už podobně jako Mont Blanc. A jo, dýchá se tady celkem blbě, ale jako za tyhle panorámata to prostě stojí. Ale takový pravidlo už úplně všech sestupů a výstupů je, že cesta dolů je o mnohem horší než cesta nahoru. A jako teď zjišťuju, jak je to strašně strmý, protože nahoru mi to vlastně vůbec tak strmý nepřišlo. No ale tohle není úplně jednoduchý, ježiši. Při projíždění touhle oblastí provincie Qinghai jsme zjistili, že se tady nachází jedna z nejposvátnějších hor celé provincie, a to hora Amnemašin. Má téměř 6300 metrů a my jsme se rozhodli, že se k ní pokusíme vydat. No v zápětí jsme zjistili, že to vůbec nebude tak snadný, protože navigace ukazovala neexistující trasu a tak nezbývalo nic jiného, než se pokusit pomocí překladače zjistit něco od lokálních lidí. Snažíme se dostat na 6000 horu, ale vůbec nevím, jak se tam dá dostat. Pass through high speed exit. A kde je exit? Nakonec se nám povedlo napojit se na jednu zapadlou cestu a i když jsme zjistili, že nakonec přímo k hoře nevede, tak takovouhle opuštěnou přírodu jsem za celý pobyt v Číně ještě neviděl. Právě jsme dostali úplně debilní nápad, protože tamhle je nějaký kopeček a my jsme se rozhodli, že na něj zkusíme vylíst, ale teďka aktuálně jsme ve výšce 4800 metrů. To znamená, že tam nahoře možná už to bude 5000 metrů. A vůbec nevím, jak daleko to bude trvat. A já si 10 stupňů, no a jdeme to zkusit, no. Takže až na tohle budu potom koukat, tak zjistím, jak debilní nápad to byl, ale teď zatím nemám tušení vůbec. Let's go.
oficiální rekord je 4930 metrů. Úplně na vrcholek toho kopce jsme nevyšli, protože nám v tom zabránil topící se ledovec, že to vytvořilo totální bažinu, takže tam dál už to nešlo. Ale i tak jakože tohle je docela úspěch, skoro jsme hitli hranici 5000 metrů. Neuvěřitelný se stalo v skutečnosti, ale došli jsme zpátky k autu. Věděl tady, jak jsem tady stál před 2 hodinami u toho auta a říkal si, jestli je debilní nápad nebo ne, tak teď můžu opravdu skonstatovat, že to byl naprosto debilní nápad tohle. Takže pokračujeme dál. Okay. Jdeme z public security a je strašný problém se tady ubytovat. Ještě tohle nějaká tajná agentka a tady potřebuje vědět všechny informace v této totální díře, vůbec nechápu, proč v životě ho nepotřebovali vědět. A teď tady řeší úplně všechno, OK. Takže vypadá, že to je konec, jenom že tady bych se ničemu jako ještě nedivil. OK, good. Good. Nikdy by mě nenapadlo, že něco takovýhleho se dá v Číně zažít. Nikde kolem žádnej Číňan. Prostě nikdo. Celá 1,5 miliardy Číňanů jsou někde jinde. A já jsem tady akorát u tohohle jedno ze dvou obřích jezer. Tohle se jmenuje Niaring a je to považovaný za zdroj 3 největších čínských řek. Žlutý řeky, Yangtze a Mekongu. A je to prostě neskutečný. Nikde nikdo. To jsem teda nečekal, že v Číně je toto možný. Jak lobotom tady sjel málem z kopce dolů do jezera. Takže jdeme tahat za lano. Jo. Takže zachranář. Hello. Hello. Zat. No. Bye bye. No, takže teď se fakt jako radikálně změnilo počasí. Právě 0 stupňů a sněží. To je úplně neuvěřitelný, že jako ještě nedávno jsme byli v Pekingu, kde bylo 40 stupňů, no a tady zažíváme na tibetský náhorní plošině sníh. No to jsem nečekal teda. Takže vítejte zpět v Číně. Science fiction. Co? Science fiction to fakt vypadá. No a tady ta část tibetské provincie Qinghai nám skončila. Právě jsme odevzdali auto, úspěšně jsme najeli víc jak 2000 km, no a teď vyrážíme na poslední kapitolu celé naší čínské cesty a to je do města Xi'an. A vítejte v městě Xi'an.
Tohle město má asi 13 milionů obyvatel a je to vlastně naše poslední zastávka na tomhle 3týdenním putování po Číně, protože zítra brzo ráno už odlítáme zpátky do Guangzhou, kde to celý začalo, a pak večer vylítáme zpátky do Evropy. Takže jdeme tady, máme dneska celý odpoledne na to prozkoumat tohle město. Je to takový vlastně velice známý starodávný město, kde se nachází třeba i teraketová armáda, kterou bohužel ale navštívit nestihneme, ale i tak prozkoumáme všechno, co se tady nachází zajímavého. Tady třeba jsme v takovém jednom z největších chrámů v tomhle městě. No a tohle je po teraketové armádě asi vůbec nejznámější památka v Xi'anu. Tohle je starodávná xi'anská zeď kolem města. Je to nejlépe zachovalá takováhle zeď svýho druhu v celé Číně. A jde dokola celého města. Byla postavená někdy ve 14. století. No a je tady, když je 7 večer, tak je tady pořád dost narváno. To tady náš vůbec poslední let celý téhle cesty. Míříme zpátky do Guangzhou, tam, kde to celý začalo. Tak jo, a vyrážíme na 18-hodinovou cestu zpátky do Prahy. No přátelé, a tam, kde to celý začínalo, tak to tady i končí. Po 22 hodinách od té doby, co jsme vyšli z hotelu, jsme tady venku v Praze. Je to neskutečný, ale další cesta uběhla takhle. No a budu se těšit zase někdy příště na viděnou, až pojedeme do nějaký zase zajímavý destinace. Takže doufám, že se vám video líbilo a jak říkám, uvidíme se někdy jindy.